Tak se zpátky, Anita si skřípla ruku. Já jsem si nevzal ty rakety. A on do mě šije ještě ze zádu do killu. Dobře, spadnul jsem až někam do nížin. Jsou nějaký portály, nebo co to je? Star Wars. Počkej, počkej! Mám rakety, kámo. Kdo z nás? Dobře, on ho asi sundá. Teď kdo z koho? Já, paráda. An achievement, nebo co to je. A nestačil jsem se otočit. Avenger. Omlouvám se, achievement to nebyl. A už nejsem bažant. Takže co jsem si to otevřel, to asi tady nezjistím, to zjistím asi až v marketu. Zkusíme alternativní. Tamhle je největší killer. Nejspíše. A já mu nestačím ani pomoct. Ty vole, jak to funguje tohle? A nedostanu, že? Jo, mně se pořád pletou ty věci. Paráda. Mám assist, aspoň. To nevyletím. A pryč, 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 pryč! Ej! Ne, já se tam nemůžu dostat, to je trapný. Assisted, dobře, tak jsem asistoval aspoň. Bylo trapný teda. Je to 17-17, takže zas takovej... Už jich to snad ani nebude, čeče. Lidičky. Přeleď to! Spadnu úplně dolů. Tamhle je nějaká benzínka, nevím, co to je. Jo, to je. Jo, sorry, já ti kryju výhled, viď. Já nevím, na co jsou tyhle portály, vím akorát, že mě to vyšvihne nahoru, nebo mělo by. Jo, trošku, že mě to zrychlí asi. Ani jako, že by tu někde někdo běhal, lítal nebo co. To je, nikdo není. No. Tak jo, to je asi tak, asi všechno. Havkina. Havkina, Havken. Ještě juknem jednou, jestli to půjde. No, dobře no. Nejlepší bejt houfu, ale někdy to není dobrý. Vůbec nikoho nevidím. Tamhle jsou, já nekoukám vůbec na radar. A já nemůžu střílet! Už zase ne! Tyhle, to je tím serverem určitě. Hlavně jaký mám ping.
232, no to je super. Zkusím pak příště někdy jiný. No je to pěkný takhle se dívat. Už jsem určitě tuhý. Tak jo, jestli se vám to aspoň trošku líbilo, nezapomeňte to komentovat. Budu se na vás těšit, za mikrofonem byl Jezdec 12 s tímto menším problémem. Nejspíše serverem. A můžete se těšit na další díl Assassin's Creed, až ho se střihnu, protože bohužel, jak říkám, chodím do práce, dneska mám volno, takže by to mělo jít. Takže by mohl být i Assassin's Creed. Takže zdarec, mazec, já se s váma loučím.